Hraje ze života Eskimo Velcla hru Velký Vandr. A proto si vám teď krátce dovolujeme nabídnout drobnou ochutnávku na velclovské téma. Toto je kolega z Radiožurnálu, tedy potřebuje mikrofon. Hezké, dobré dopoledne. Přijeli jsme k vám na pozvání zdejší zoologické zahrady a ukážeme vám divadelní obrázek z naší divadelní hry, která má 2 hodiny i s přestávkou. Ale přivítejte, prosím, Cigaret Annie Anes, Tvoje mama, Zábřežský hostinský, kde se velce ubytoval. To jsou polárníci, eskimačky a sudičky, kouzelník Rau Rau a Roald Amundsen, dobyvatel pólu. A nesmí mezi námi chybět Jan Eskimo Velcl. Já vás zdravím, Praho. Tož jsem sem přešil, abych vám něco řekl. Jmenuji se Jan Eskimo Velcl, narodil jsem se v Zábřeze na severní Moravě a prošel jsem veliký kus světa. Od Sibérie až po Polárský a Severský ostrovy a všecko možný. Já to musím vědět, když jsem se to věčno zmrzlo pustino táhl. Kolika lidu tam přede mnou šlo a kolik jich prošlo. Na prstech jedné ruky by se dalo spočítat, kolika lidu žije z těch, co to přede mnou zkosilo. A já jsem si řekl, prondo, prondo, neprondo, neprondo. A já jsem prošil. Tož chce se někdo na něco zeptat? Pane Velcl, mě by zajímalo, jak jste lovil takovýho losa. Tož chlapče, to musíš teďka i včilka hodně déchat. A proč? No poníváč si uštvané, jak jsme tě hnali tím hlubokým sněhem. Déche, pořádně déche, ještě déche. Vidíš? A už nemůžeš. A včilcem do já a Zavolejte policii! já policie, tož to já budu muset také ošít, páč, tam bych musel vykládat zadarmo a to bych musel být úplně blbé. Jan Eskimo Velcl a jeho kolegové a spoluhráči z divadelního spolku Václav Smekán, děkuji moc. A jakmile budeme mít cestu vaším směrem, rádi si to dáme v celé délce, včetně přestávky. Jan Eskimo Velcl, Mirek Bobek to tu naznačil, díky moravským novinářům v redakci Lidových novin vlastně ten příběh vešel ve známost. Když poprvé vyšel knižně, spekulovalo se, jestli to náhodou nenapsali bratři Čapkové a Velcla si nevymysleli. Zkrátka velké jméno, silný příběh, pábitel, i to slovo tady padlo. Nedivím se, že tenhle člověk zaujal i jednoho z nejslavnějších Čechů ve světě, a to je výtvarník pan Petr Sýs. Pan Petr Sýs vytvořil krásnou knihu o Velclovi a tu v Čechách vydal. A já mu za to takhle se klaním. Nakladatel Joachim Dvořák pod značkou Labyrint. Pane Dvořáku, pojďte nahoru na chvilku. Kamene kompletní a pan ředitel Bobek bude tak laskav, že vysvětlí, proč to není kámen. No tak jak vidíte, základní kámen není kámen, byť tedy se nachází na kameni. Tady je žulová deska, až ten led roztaje, tak na té žulové desce se objeví kresba od Petra Sýse, takže držíme ten styl. Nicméně, když jsme přemýšleli, jak tedy to uchopit, tak jsme se rozhodli, že ta Arktida by měla být nějak v tom
v tom základním kameni, v tom základním ledovém kameni, v uvozovkách kameni přítomna. Takže vidíte, že tam jsou zamražené takové drobné figurky. To jsou kopie inuitské řezby z mrožoviny a ta řezba spodobňuje ledního medvěda. Začátkem 20. století ji na Labradoru získal jistý pracovník misijní stanice Moravských bratří, který pocházel z Turnova a jmenoval se Jäger. A posléze tedy ta figurka se dostala do sbírek Náprstkova muzea. A jak bude ten led odtávat, tak si můžete ty figurky brát na památku. No tak vy asi ne, tak rychle to neodtaje, ale je to motivace chodit do zoo. A aby ta motivace byla ještě větší, tak v každé té figurce je čip, který umožní vstup do zoo Praha zcela zdarma. Tak nevím, kdo to začne vysekávat ty figurky, ale myslím, že je čas poklepat teda na ten základní kámen. Takže prosím, 3, 2, 1, hodně štěstí Arktidě. Krásně to zní a od zkušených rukou už odletují od štěpky ledu, takže brzy bude nějaký ten medvídek venku. Já bych ještě rád doplnil technicky tu informaci. Ten medvídek s čipem je opravdu svého druhu vstupenkou do zoologické zahrady, jenom s ním budete muset zajít na infocentrum a vyměnit ho tam za tu papírovou s čárovým kódem, kterou umí turnikety přečíst. Pevně věřím, že když se na ně smutně a hezky podíváte, tak přečtou čip a pak vám ten suvenýr nechají navždycky, abyste si ho doma mohli vystavit na nějaké hezké místo. Děkujeme primátorovi hlavního města Prahy, panu docentu Svobodovi, paní inženýrce Komrskové, která je náměstkyní primátora, děkuji panu řediteli Bobkovi, děkuji Pavlovi Brandlovi, děkuji Joachimu Dvořákovi, že nám zprostředkoval kontakt s Petrem Sísem. Čtěte knihy, je to zdravé. Choďte do zoo! Choďte do zoo a cestou čtěte knihy. A připijím na Arktidu. A všichni zdvihli sklenky, i Karel Wolf, generální ředitel metrostavu DIZ a Lukáš Divoký, investiční náměstek Pražské zoo. Všichni připijíme na zdar stavby, která oficiálně tímto okamžikem začíná. Jak už řekl pan ředitel, staveniště bylo předáno. Teď fotografii společnou. Máte-li volné ruce, zatleskejte. Víte, jak to je, když se někdo fotí a tleská se mu, tak u toho dobře vypadá. Děkujeme mnohokrát všem protagonistům tohoto slavnostního okamžiku a dovolíme si vás pozvat ve 13 hodin k druhému důležitému momentu dnešního slavnostního dne, kdy budeme, jak řekl pan ředitel, představovat nikoli roztomilý, ale přesto velmi výjimečný přírůstek mezi obyvateli zdejší zoo, strašilky humří, až 15 cm velcí jedinci nelétavého hmyzu. A síla toho příběhu spočívá v tom, že zoologové a biologové si mysleli, že tento druh už na planetě není, ale ukázalo se shodou okolností, že na jednom jediném místě v teplém Jižním moři několik jedinců přežilo, a když říkám několik, myslím odhadem 15. A dokázali jsme my lidé strašilky zachránit a Pražská zoologická zahrada je dneškem počínaje v nové expozici, představuje tuzemské veřejnosti. Ve 13 hodin v areálu rezervace Bororo. Budeme se na vás těšit. Protagonisté tohoto slavnostního poklepu na ledovou krychli se ještě fotí a vám všem, dámy a pánové, přejeme vydařený první oficiální den 94. sezóny Zoologické zahrady hlavního města Prahy. Děkujeme, že jste přišli. Čelem k diváctvu budeme slavnostně stříhat pásku Bólovy pyramidy, nové expozice v Zoologické zahradě hlavního města Prahy. Expozice, která nabídne strašilky humří teprve na druhém místě v Evropě. Londýn a Praha. 3, 2, 1, teď! A bylo odstartováno, dámy a pánové, smíte zatleskat. Děkujeme moc. A teď, protože pan ředitel to řekl několikrát ve své úvodní řeči,
řekl, to vám ještě ukážu, to uvidíte, tak klidně vstaňte a pojďte. Klidně pojďte, teď vás provedeme tady tím prostorem, něco k tomu řekneme, alespoň něco, a pak teda dojde na ty strašilky. Pyramidu měřítku 1:2 stům. Čili tahle ta skála se tyčí z moře. Kdo jste tady u té čelní stěny, tak tam je člun, nebo taková menší loď, kterou jsme tam jeli, a vidíte, že to vám dá měřítko k tomu, jak tedy gigantická skála to je. Figurky v té lodi prý jsou, mi tvrdí Lukáš Divoký, náš investiční náměstek, který to celé tady organizoval. A jo, on tam dali figurky, no super, on je tam je postavil, tak to je perfektní. Jo, takže vidíte ty figurky, řekněme, že jsou to ty výzkumníci, nebo ty horolezci, kteří v roce 64 chtěli tu pyramidu v olovu slézat. Vlastně v tom místě z druhé strany, než jsou ti horolezci, než jsem já, tak tam je to místo, kde je největší porost kajakutu. A když říkám, že je největší, tak jak si Vojtaný tam mě upozornil na něco, co jsem zapomněl, protože ty strašilky samozřejmě jsem hlavně řešil v době, kdy jako jsme se na ně začínali zaměřovat.